Vzbouřit se proti nesvobodě, konvenci, tmářství, úplatu. A Dion patří k těm buřičům. Je jako prsten, který září do dálky. Krásný. I když má na sobě rez. Bravo. Nerozebíráme už tak doslova do písmene, jak se nám jeví jako člověk a jako autor. Považujeme ho za jednu z těch složitých osobností, za posledního představitele uzavírajícího svým způsobem generaci zapomenutých satiriků, za jejich nejvýznamnějšího dědice a zároveň už vůdce nového pokolení. Ano, i my mladí čeští básníci se hlásíme k tomuto vionovskému pokolení. I my spolu s ním dnes voláme. Pryč s kněžoury, policajty, cenzory, mentory a filistry a zmáří v kultuře, ať je svou velmi. A teď vám mohu popřát jen hluboký zážitek při poslechu vionových balad, rondelů, ironických náčků a škádlivých epitafů. Slovo má François Villon. Ať falešně znáš v kostky hrátí, či odpustili prodáváš, znej hrát a křivě přísahati, všejířů olej se smaž, padělej minci, špatně máš, či lupičem buď sakramenským, kam děje se, co vyděláš, všecko jen do budek a ženský. Prašky a kouzla znáš se zdá ti, v kuželky hrej a mariáš, hrej na cymbál, uč rýbovat, na flétu pískej, dardu máš. Vandrovati s kumštem znáš, ať laickým, či náboženským, tak se jen přiznej, kam to dáš. Všecko jen do putyk a ženským. Jen svinčkům chtej se vyhýbati, tak půdu vzdělávat se snaž. A po něm se zapřáti, ať studovat-li nehodláš. Však se to stačí, ohlídáš, ale kam dáváš groše, co konopí naděláš? Všecko je do butik a ženský! Je ohromnej, viď? Já jsem Pavlovi tak vděčný, že nás sem pozval. A počkej, až uslyšíš zpívat Evu. Ale kolik máš? Čeho? No hodin. Teprve 8 a 10 minut, co pořád blázníš? Já jenže by mě táta zabil, kdyby věděl, že jsem tady. Já mu řekla, že jdu s pionýrskou recitační úderkou. Do domova důchodců. Do pi... Všecko je do butik a ženský! No. Co parády a potek máš, co šatů s švihem cizozemským. Jdi promazat, ať nastrkáš. Všecko je do butik a ženský! To je dobré. Pane mistře, jste byl báč. Stahujte. Profesor Brown by řekl, pár z vás. No. Prostě jednička. Nebylo to poznat. Co? Jsem předtím celý odpoledne chlastal. Ne, Pavle, naopak. Měl to atmosféru. Měl to styl. A proč jsi vlastně pasal? Co je s tebou? Vyjímala mě. Už zas? Tentokrát na dobro. Nesnesla prostě pomyšlení, že právě ty jsi chytřejší než ona. Stál jsem celou noc pod jejíma okna. Skřelý, představ si. Pískal jsem. A ona nic neotevřela. Tentokrát je konec. Na dobro konec. Nesmysl. Těch konců už bylo. Tentokrát ne. Opona spadla definitivně.
Tak já ji nenávidím, Dáša. A přitom bez ní nemůžu žít. Zvykl jsem si na ní. Na ty její nálady, na tu hysterii. Vtáhla mě do sebe jako mořská sasanka rybu. A teď, když jsem na dně vymačkaný jako citron, když bez ní nemůžu napsat jedinou řádku, tak mě vykopne. Co mám dělat? Co? Udělat sebe nebo jí? A nebo oba? Jo. Tohle je jediný, co mi zbývá. Co byl teda Aleši? Kdo ti to opatřil? Ferda. Na teda tam svůj zbrojní pas, člověče? K čemu? Jsou věci, hranice a řeky, pro který pas nepotřebuješ. Je peníz pod jazyk. Procháro. Nech těch keců, prosím tě, schovej to. Nemám tahle gesta ráda, to není k ničemu. Co k čemu je? Přestan hrát komedii. Tehetnej. Jak? Těkni do šatny. Odprosí. Vyrazí mě. Nedej se. Musíš ji umluvit, umíš to přece. Teď zrovna si ukecal 200 lidí. Proč bys nestačil na jednu ženskou? Je vždycky před vystoupením nervózní, bude se tě chtít rychle zbavit. Dej na ní klíč od bytu. Nakonec tě odhá, uvidíš. Abys už vypadl. Až přijde v noci po představení domů, utáhne a najde tě prostě zas v posteli. A co myslíš, že udělá? Přilehne. Chytrá. Jdi, prosím tě. Tohle nechce tady. Právě tohle teď moc potřebuju, šéfe. A zaplať mi ten koněk, nemám ani floka. Ty mizero. Paní Moulisová, paní Moulisová, připravte se. Tak jako mince, kterou stál. Vypadni. Co chceš? Prachy? Nedám. Už jsi u mě nakrát dost. A fenvetrák mám dneska sotva pro sebe. Vypadni, všiváku! Evi, odpust mi, Evi! Povídám ti, vystřel! Musím se soustředit, prosím, za chvíli jdu na scénu. Evo. Prosím tě, maš! My dva jsme skončili. Rozumíš? Finita la komédia! Dal jsem celou noc pod tvým oknem. To vím, a co má být? Ty jsi to věděla. Ty ses dokonce dívala. Zlomyslně, podle. Ty jsi viděla, jak trpím, jak zkouším jako zvíře, a neotevřela jsi. Šašku. Komediante. Už jsi zapomněla, jak jsme byli šťastný. Jak jsi mě říká? Mopty? Mužej? Jak jsi mě poprvé měla celý. Jak jsi mě hladila. Já jsem hlavně nezapomněla na to, jak ses mě potom za všecko odutěčil. Já jsem nezapomněla na ty vypáčený zásuvky, rozkradený peníze, spořitelný knížky. Za všecky ty prachy, které si prochlastal s kamarádama po barech a putikách. Hlavně jsem nezapomněla na ten náramek po mamince, co jsi mi ukradl a prodal. Všecko ti vrátí. Kdy? Až mi vyjde knížka. Tobě? Knížka. Ty přece nikdy v životě nic nenapíšeš. Chybí ti trpělivost, nápady a talent. Ty dovedeš jenom žvanit, žvanit a zase jenom žvanit. Ohromovat lidi kolem i sám sebe. Keci o velkým kumštu. Hraješ si na geniálního lumpa. Ale přitom seš jen v obyčejný vinárenský povaleč a flákaš. Chceš si hrát na Viona? Jenomže ty nejsi prsten. Ty jsi res. A prsten jen kradeš. Evo, prosím tě. Paní Moulisová. Paní Moulisová, na scénu. Co ještě chceš? Klíč. Nač? Celou noc jsem nespal, potřebuju se vykoupat, volit a vyspat. Svý posteli. A zase s tou ordinární děvkou. Nikdy! Evo! Thank you.
Jen pomni, ach, rukavičkářko, jež mnou si byla vyváděna. I pěkná by je to, příštipkářko, v čemže tvá jediná je cena? Ber každého, buď spokojena, ať cvalík je, ať povytáhlý. Neb stáří, to je bídná měna, tak jako mince, kterou stáhli. Hele, ty ho znáš. Kterýho? No Pavla Daneše. Všichni ho přece znají. A tobě, hezká uzenářko, tím tancováním poblázněná. A tobě, míno, čalounářko, má zkušenost nic neznamená. Tak zavřeš krám, až nahrbená budeš, jak mnich a pisk tvůj sprahlý. Jak zestárneš, jsi vyřízena, tak jako mince, kterou stáhli. Hele, Petře, ale ty znáš Pavla Daneše osobně, ne? Poslal jsem mu pár svých básniček. Líbili se mu. Řekl, že si nade mnou vezme patronát. A ty se s ním scházíš? Jo, je nás víc. Řekl, že si z nás udělá svou básnickou školu, skupinu. Teď zrovna děláme na manifestu té skupiny. Víš, na myšlenkový koncepci. A pozor, Žando Čepičářko. Maličko, a už nejsi chtěná. A ty zaskáčo. Košikářko, nebuď k ním tolik nabručená. Babka je všemi odháněna, leda by koutky k vtipu stáhly. Je ohmataná a je cena tak jako mince, kterou stáhli. Já bych byla radši, kdybys nebyl v žádné skupině. Proč? Podívej se na něj. Já se o tebe trochu bojím, Petře. Ta propukla v svůj nářek táhlý, protože už je vyřazena tak jako mince, kterou stáhli. Líbí? Moc. Mně ne. Mám plný zuby. Je to všecko póza. Markíruje ve všemi v životě. Jste nevěděli, jo? Co to bijete? To nemůžeš dámu pozvat na něco lepšího? Pane vrchní! Tříko nějaký! A prosím tě. Co pánů jsem já, hloupá husa, se samé lásky odslyšela. To pro jednoho miliusa, až to tak ráda jsem ho měla. Ať jinými jsem vyváděla, ten surovec mé srdce měl. Ach, co jsem pro něj vytrpěla,
a on jen prachy na mě chtěl. Čím víc ho měla ráda, čím víc mě zprosták tlouk a byl, mlátil mě přes hlavu a záda, ale jak líbat poručil, hnedlinku si mě ochočil a na chvilku ten pobuda, to jsem to chytla, něžný byl. Co z toho říká ostuda? Výborně, madam, ale to přece není všecko. Umřel bylo mu 30 let. Já stará rachota tu zbyla. A když se takhle dívám zpět, čím teďka jsem a čím jsem byla, přestá jsem se tuže proměnila. Když se tak vidím celá nahá, jsem kosta kůže mrka sněla, až je mi mdlo, smrt na mne sahá. Takhle se končí lidská krása, denně se hrbím víc a více, boky se třesou, vykájíce a moje zahrádka, fuj! Ty zprostáku! Ty hulváte! Ty! Ty! Prosím tě, pomoct. Co jsem řek? Dolů! Co jsi udělal, ty kreténe? Robi, já... Chceš mě zničit? Ty lumpe! Ty šiláku! Já už tě měl dávno vyhodit! Co je to tam? Tady ho máte. Vemte si ho. Máme pěkný maler náčelný. Jakej? Atentát na zpěvačku. Prima. To tu ještě nebylo, kde? V konírně, v té politické vinárně na malé straně. Jo. Je mrtvá? Ne, raněná. Spíš jsou podvezli jsme jí do nemocnice, jenomže ta věc, víš, má takový... Co pachatel? Jo, toho máme. No, tak... Úplně božrali. Zavřel jsem ho do celu předběžného zadržení. Fajn. A svědci? Zajistili jste je? Jo, celou řadu. Jsou tady venku na chodbě. Martin je tam s nima, aby se nedomlouvali. V pořádku. Tak je předběžně. Vysvětlete, sepište s nimi nacionálné čísla občanských průkazů, adresy a tak dále. Pozicka je můžeme začít zvát. No a ty tady nezůstaneš? Já? Ne. Já jdu spát. Od čeho mám tebe a Martina? No. Jenomže mezi těma svědkama je i tvoje dcera. Cože? Lída. Šéfe, prosím vás, kudná. Pak ti řeknu. Až domů. Pak si to vyřídíme. A Petr? Kdo? Tenhle pán? Nenašla za náhodou v tom domově důchodců? My spolu, prosím, chodíme. Co? Do školy. No proto.
Tak mašte oba. Já bych vám ještě... Mašte rychle, než si to rozmyslím. Mámě řekni, ať mě doma nečeká. Seřezat tě může sama. Tak co, panstvo? Pane komisaři. Co pak je? Já jsem konečná, žurnalistka. Tady je můj novinářský průkaz. No, co má být? Ale, ale, Ferdo. Ty ses taky dal na poezii? Toto na té kulturní frontě musí vypadat. Ty se sem dostal. Ale pech, pane major. Blbej pech. Ale tady o tom opravdu nic nevím. Na mou duši. No, to ti teda věřím. Tak toho vezmeme jako prvního. Ale napřed mi ho pořádně prošacuj, jestli u sebe nemá cizí peněženky, náramky a hodinky a tak dále. Aspoň s tím budeme brzy hotovi. To by v životě do ruky zbraň nezdal. Pane komisaři, já musím být první. Já spěchám. Musím ještě napsat zprávu o tom večeru, chytit aspoň zítřejší druhé vydání. Jen klid, paní, klid. A já mám ráno v 8 dubbing, musím se snad aspoň trošku vyspat. Na každého dojde. Staří Kunčovci mají přece vždycky přednost. To platí i u vás v redakci, ne? Předveď mi Ferdu. Tak Ferdo, jdeme. Ale pojď, proč, pojď, pane poručík, já s tím nemám tak opravdu pojď. Nic společného na mou duši. Hulvát. Tohle mu nedaruju. No. A co vy si vůbec o Danešovi myslíte, pane Scháněl? No, je to gauner, soudru majore. Nejhorší šivák, jak ho zná. Proto jste ho tak doriadili? No, byl pěkně podsuchaný, když jsme pro něj do konírny přišli. Panové, já ten podnik postavil na nohy. Já vymyslel všechny tyhle večery, já si je sám režíruju. To je totiž moje jediná radost, která mi z mě bývalý profese zbyla. Já do konírny tahám to nejlepší, co v české kultuře bylo a je. A nenechám si to všechno pro chuligánství nějakého poblbaného gaunera vzít. Danešovi kritické glosy, to je bič, jím se rozhání proti všemu, co nás dusí, ubíjí a činí malými. Danešova myšlenková koncepce, to je síla pramenící z odvěké tradice českého myšlení. No vidíte, takhle o něm vypovídá paní Konečná a ta jako novinářka tomu musí rozumět, ne? Vy říkáte gauner. Konečná s ním chrápe, proto ho vyhodila Eva Moulisová od sebe. Našla ji s ním ve svý posteli. Prosím vás, pane Scháněl, vést diskuzi o některých intimnostech, pardon, české kultury, o půl druhý v noci, to už je trochu pozdě, ne? No, tak ještě jednou. Střílec jste ho neviděl? Ne, to neviděl nikdo. Rvali se, byla tma, jenom pár štychů pálilo na scénu. To je všetko? Nič viac nevíte o té udalosti? Ne. Tak dobře, podepište to a můžete jít. Nechcete si to prečítať? No, to je dobré. Prosím. Když jsme ještě něco potřebovali, tak my si vás zavoláme. Dobrou noc. To byl poslední? Poslední. Pro mě pachatele. No, toho si necháme na zítřek, až nám vystřízlí. Ty ráno zajedeš do špitálu vyslechnout tu nešťastnou hvězdu, která nám dneska v noci málem zasla. Třeba jste nám něco konkrétního poví. Jaké tohle divné svědoši. Nezdá se vám, že jsou všichni tak nějak... Co? Ne? A pořád jenom samý pocity, dojmy, fantazie a nic víc. Zaplať pámu za kousek toho poctivého kapsářského zatloukání Ferdy Osátky. To je aspoň kus člověčiny. Tam ty ostatní, to jsou jenom pozéři. Klauni. Paní Moulisová, jste schopná vypovídat? Co je s ním? Nebojte se, máme ho. Sedí u nás. Ve vyšetřovací vazbě. To je dobře. Můžete mi říct, paní Moulisová, jak jste se s ním seznámila? Bylo to víc jak před rokem.
ve vinárně u Pavouka. Tehdy před rokem tam byl ovšem i on. Ano. Ale už dost opilý. No. Přisedl si rovnou ke mně. Tak drze, tak samozřejmě. Tak jsem za něj zaplatila útratu. Stejně na ní neměl. Zavolali jsme taxika. Jeli ke mně. A tak to začalo. A pak už vám zůstal. Ano. Měl dětskou hravost a fantazii. Nikdy jsme se spolu nenudili. Bylo to krásné vracet se domů v noci po představení a vědět, že tam čeká to milé, rošťácky hravé mládě. Vy ho máte pořád ještě ráda, paní Moulisová. Mám ho teď ráda asi jako cigaretu, když se rozhodnete nekouřit. Ještě se vám klepou prsty, když ji vidíte, ale už se vám hnusí. Protože víte, že je to svinstvo. A že vám to škodí. Rozumíte mi? Vyhrožoval vám někdy? Mnohokrát. Říkal, že se zabije, když ho vyženu. Místo toho se včera pokusil zabít vás. Příčina? O některých věcech se mi nechce mluvit. Tak už jen jediný dotaz, paní Moulisová. Můžete Pavla Daneše jednoznačně označit za pachatele, který způsobil vaše zranění? Ano. Jak to s ní vypadá? Informace vám podá ošetřující lékař. Ten nás jsem pustil, ale já myslím psychicky. Snese nás. To jsou její příbuzní? Ne, to jsou zástupci koordinačního výboru uměleckých svazů. Literární historik profesor Viktor Braun a svazový tajemník soudruh Šanda. Chtěli jsme být u Eviny první, ale kde pak? Ty jsi byl čilejší, soudruhu. Čest. Co tam chcete? No potěšit Evu. Ukázat jí, že není v této těžké chvíli sama. To bude mít skutečně radost. Obzvláště z vás, paní Konečná. Poslyšte, to vám doktor neřekl, že po dobu vyšetřování paní Moulisové nikdo nesmí? Jenomže my nejsme jen tak nikdo. Ten zákaz platí pro všechny. A vezměte to laskavě na vědomí. Takhle přece ne, soudruzi. To není řešení. Já soudruha od bezpečnosti chápu, soudruhu profesore. Ovšem on by měl aspoň trošku chápat i nás. Máme přece společný zájem. Zlikvidovat potichu ten skandál, aby nebylo poškozeno dobré jméno republiky. Ale my nemáme zájem něco likvidovat, soudruhu tajemníku, ani potichu, ani nahlas. My máme jediný zájem. Hájit dobré jméno této republiky tím, že budeme správně hájit její zákony. Tyto zákony se ovšem dají vykládat i rozumně a humánně, mladíku. Měli by dostat svou lidskou tvář, odpovídající kulturním tradicím našeho národa. Co jsem řekl, to platí, k paní Moulisové, prostě nesmíte. Já nemám čas ani náladu tady s vámi diskutovat. Naschledanou. Pochopte, nám jde jen o to, abyste nebral příliš vážně, co vám v prvním rozrušení a afektu napovídala Eva Moulisová. Ona je přece maximálně hysterická. Víte, vy neznáte kumštíře, pořád něco přehánějí, dramatizují, tragicky zveličují. Co tím chcete říct? Abyste byli rozumní a měli byste to vysvětlit i svému představenému soudruhu. Co mu mám vysvětlit? Že to, co udělal, pokud to včera vůbec udělal, básník Daneš, není normální čin normálního řadového člověka. Samozřejmě, ale že je to pouhé dětinsky přehnané gesto. Tak. Citlivé mladé kumštířské duše. A že by se to taky tak mělo posuzovat. Vy jste se snad všichni zbláznili. Ten člověk přece střílel. Dobrý tro. No tak, jak jste se u nás vyspal, mistře? Já u pramene stojím a žízní hynu, horký jak oheň, zuby drchotá. Nebylo by tam trochu vody.
Mám sobě jako na poušti. Samej písek. U mě v kanceláři můžete dokonce dostat i kafe. Když nebudete dělat potíže. Přišel jsem se podívat, jestli jste už schopný výslechu. Cože, jakýho výslechu? Co pak nejsem na záchytce? Jste na kriminálce, milej zlatý. No jo. A jde o jistý střílení. No, ale to jsem musel pěkně vyvádět, když po mě dokonce stříleli. On ne po vás. Vy jste střílel. Já, ale z čeho prosím vás, jak jsem k tomu přišel? Odpuste, ale já si ze včerejška nic. Já mám dokonalý okno. To je teda dost velký průšvih, že jo? A do čeho jsem vlastně střílel? Do Lucere na ulici. Kolik jsem jich rozbil? Střílel jste na zpěvačku Evu Moulisovou. A vážně jste ji zranil. Páče, volal plukovník Kalina. Máte k němu prísť na ministerstvo. Okamžitě. Dobře. Umít. Oholit. Dej mu najíst, no udělí z něj zkrátka trochu člověka. Pak mi ho předvěd do kanceláře. Tak, vstávat, vstávat. Přišel jsem na váš rozkaz. Soudru plukovníku. No, no, no. Co je za poplach, Vašku? Vykradli nám ministerstvo. Co to tam vyvádíte, Honzo? My. Četl jsi tohle? Kde? To tam dole, v Černé Kronice. Včera došlo při představení ve vinárně Konírna k politování hodné události. Neznámý pachatel tam postřelil zpěvačku E.M. Bezpečnost zatkla jako důvodně podezřelého básníka P.D. No to je v pořádku, ne? Normální četkařská zpráva. Jenomže přečti si titulek. Noční razie na kulturní frontě. To je potvora. Ta konečná. Ten titulek převzal dokonce Západní rozhlas. I tisk, tady to máš. Všude přetiskují včerejší Danešův úvodní projev k tomu vionskému večeru. A píšou, že jste ho při zatýkání stloukli. A některé bulvární plátky dokonce naznačují, že jsme tu včerejší střelbu nainscenovali. Ano, abychom mohli Daneše zatknout a pomstit se mu tak za ten jeho projev o svobodě kultury a myšlení. Od rána bombardují západní novináři náš tiskový odbor. Žádají tiskovku. Tak co tomu říkáš teď? Ale to je všechno nesmysl. Co pak jim ten chlap stojí za takovou kampaň? Stojí. Žitný ti předvede, koho jsi to vlastně zatknul. Tak v tomhletom domě. Úplně nahoře. Tady pod tou věžičkou bydlí pan Bertolt Stein. Tohle to je on. Nastoupil v Praze jako kulturní ataše krátce po smrti Arnolda Hakla a Ivo Holana. Převzal tu po nich agenturu v Bílých linkách. No, není divu, je to zkušený rezident. Ten jeho byt má jednu přednost. Je blízko kulturního domu. To je výhodná strategická pozice. Nedávno se konal v tom kulturním domě sjezd jednoho uměleckého svazu. Pan Stein měl zařízené spojení ze sálu přímo do svého bytu. Mohl tak spolu se západními novináři, které si pozval, pohodlně sledovat celá sjezdová jednání. To věřím. Chytrý. A taky telefonem částečně usměrňovat diskuzi. Pořádá ve svém bytě přátelské besedy, takzvané party pro příslušníky české inteligence. S diskuzemi o umění, o světové literatuře, taky o kulturní politice. To je paní redaktorka Dagmar Konečná. Patří ke stálým hostům Steinových dýchánků. A kdo myslíte, že přijíždí v téhle simce? Další dva zajímaví účastníci toho Steinova mozkovýho trastu. Pan univerzitní profesor Brown a pan tajemník Ludvík Čanda. Teď se dobře dívej. A hele. Pan Daneš. A v dokonalý formě. Asi byl vzácně střízlivý, zdá se. Měl důvod, důležitou diskuzi. Nahrali jsme si ji, taky jsme si ji vyfotili. Technicky je to chabí, ale co si povídají, stojí za to.
Diapozitivy, prosím. Založit nějakou novou partaj. Ta by vznikla nutně jako partaj antikomunistická. To jsou originální názory. Která by kanalizovala prostě onen odpor Pavla Daneš. K existujícím partajím, ne? No, samozřejmě, že by to u nás nezůstalo tak dlouho. U té strany bezpartijních. Tam by šli i katolíci. Karel má taky starosti. Jestli vznikla strana socialistů nemarxistů. Ta by měla tu fantastickou výhodu, že by musela platit za loajální, i když by nebyla. Jste přesvědčením lidovec nebo katolík? Ne, já jsem byl v KSČ, ale tam jsem byl spíš matrikovej celkem. No, teď víte, jaké to bylo období, jak jsem se potřeboval někde výrazně angažovat. No a potom jsem měl ten průšvih s těma klukama študentskýma. Byli to funkcionáři Národ Sparta je před únorem a teď jsou všichni venku. Ale obávám se jejich radikalismu. Víte, mám pocit, že teďka půjde až k těmu Lucernám. Jo, to se nedá nic dělat. Ani za ty Lucerny bychom neodpovídali, víte? To také by nebyla naše vina, to si můžeme umýt ruce. To, že jako ještě chvilku počkáme, to není strach ani opatrnictví. Já opatrný nejsem po více, nýbrž to je... To stačí, stopni to. Rozum. Tohle je... Konec. Už chápeš, proč je Daneš tolik zajímá? Jak jste to získali? No, jeden z těch, kterým pan Perištajn věří a který zve, je náš člověk. Co s tím teď uděláte? Zatím nic. Jak to nic? No, už jsme o tom samozřejmě podali informaci, ale politická místa nad tím mávla rukou. Prej je to nesmyslné žvanění bezvýznamné hrsky intelektuálů. A prokurátor nám tohle v této době nevezme, to přece víš. Potřebujeme proti ním jiný, věcnější důkaz. Já ten důkaz mám. Já jsem Pavla Daneše nezatkl pro politiku, ale pro konkrétní kriminální čin. Já ho nepustím. Tak, kluci, a ty to rozpumpujem. Co s Danešem? Může vypovídat? Může, ale... Co, jaký pak ale? No. Co je to? Eva Moulisová odvolává písemně svou výpověď. Prej ji udělala v šoku v Horečce. V nesvéprávním stavu. Jak se to sem dostalo? Přivez to šofér tajemníka Šandy. Tak se k ní ta parta přece jenom vmáčkla. Mají spojení všude. No dobře. My máme přece Daneše a jiné věcné důkazy. Co daktylky? Byly na útočné zbrani? A nábojnice, kde se našla? My útočnou zbraně máme. Co? A nábojnicu tiež nie. Jak to? No, tak jednoducho na mieste činu sa nič nenašlo. Proč si mi to nehlásil? Zatiaľ ste sa nepýtali. No to je snad samozřejmé, že moje vyšetřovací skupina zajistí vždycky dokonale všetky stopy. A věcné důkazy trestného činu, ne? Alespoň do dneška to samozřejmě bylo. Operační skupina prohlídla konírnu důkladně dokonce třikrát, ta zbraň tam prostě nebyla. No. A to znamená, že se vypařilo? Nebo Dane střílel z prstu? Pochop to, Honzo. Bylo tam přes 200 lidí, nemohli jsme u všech dělat osobní prohlídku. To bychom třeba taky museli slíkat tvoji dceru. Prosím tě. Ale tu zbraň mohl někdo zobrať. Alebo hodit do kanála, ještě před naším příchodem. Súdruh náčelník. Zavolej mi auto. Hoří nedočkavostí, aby mě ukázala svou nahotu. Za oknem z něhož nespouštíme oči. V tmavých a teplých pokojích. Zářící šaty. Paní Moulisová. Psst. Pacientka právě usíná. Potřebuje klid. Taky zbudíme. Musím s vámi mluvit. Co tady ještě chce? Klidni se, Evo. Měl by se mít více ohledu a taktu. Její stav je vážný. Potřebuje klid. Tak co tu teda děláte vy? Jsem její starý přítel. Požádala mě, abych zůstal u ní četlý a uklidnilý po tom, co s ní psychicky udělal váš kolega.
Já jsem profesor Brown. Ano, já vím. Já jsem Zeman. Už jsem o vás slyšel a jsem opravdu rád, pane majore, že vás mohu poznat i osobně. Mám ten týž pocit, pokud do vás, pane profesore. Neměli bychom si o té věci pohovořit na chodbě, abychom pacientku nerušili. Ne. Náš úřední lékař se díval na váš chorobopis, paní Moulisová. Vaše zranění není tak vážné, abyste nemohla bez újmy na svém zdraví vypovídat. Její zranění je vážné. Vážnější, než si myslíte. Někdo jí chtěl včera prostřelit srdce a prostřelil jí duši. A to bývá u kumštýrů smrtelné. Jenomže, co vy víte o duši umělců, pane majore? Jak vy můžete rozumět, konec konců? Jste asi materialista a tak na duši nevěříte. Tak dost. Nepřišel jsem diskutovat s vámi, pane profesore. A zvláště ne o politice. Paní Moulisová, chci vědět, proč jste odvolala svou ranní výpověď. Udělala jste ji při plném vědomí, bez nátlaku a svobodně. Vy sama musíte mít zájem, abychom našli pravdu. Vám ublížili. Ne, prosím vás, nechte mě už. Nechte mě být. Nechte mě na pokoji. Jděte pryč! Sestro! Jděte všichni pryč! Dejte mi pokoj! Ne, ne, ne! Ach, smilujte se přec! Vy aspoň přátelé, jímž byl jsem druh. Zde víře leží bídný zajatec. Jsem vržen fortunou, tak velel Bůh. Kde hlochni, palma nekvete, tak co je? Stop! Nesmíte mě chrápat, pánové! Muzika musí začít na narážku, tak velel Bůh! Co pak máte v uších? A děvčata mi taky, tak znova. Ježišmarja, dělej, Robi, dělej, já mám za hodinu rádio. To nám ještě scházelo, to nedáme dohromady do večera, já to balím a jedu. Počkej, vteřinku pauza, mládež, jo? Dobrý den, co si přejete, pane majore? Mluvit s vámi. Nutně. Ale budete muset chvilku počkat, musíme ještě jednou projet ten výstup. Ale to bude opravdu... Jirka, posaďte se. Děkuji, prosím. Študujeme teď nový čísla, když nám Eva Moulisová vybouchla. To víte, pane, nemůžu zastavit provoz. Ale bude to mít úspěch, když se to povede. Tak, děti, jedeme. Balada Epištola, ještě jednou a naposledy. Tak a soustřeďte se, jo? Neboj, teď to bude určitě dobrý. Ať smilujte se přec, vy aspoň přátelé, jimž byl jsem druh, zde v díře ležím, pítný zajatec, jsem vržen fortunou, tak velel Bůh, kde hloch, je palma nekvete. Galáni holky, růže nalíci, gejklíři, poprvaze křepčící, pěšci, že za vaší pás překoná, pijáci chrabří, sudy dojící, chudáka, necháte tu vyhol. Šašci, z nich je každý umělec a rozradostní lidem zrak i sluch. Však jeho posadili v stichlou klec, kam nezaproudí světlo ani vzduch. Přijďte si lehnout na ten kavalec, vy kavalí. Jejich smělý duch ni krále nedbá, hleda nakonec, že Bohu splatí desátek a dluh. Zde úpí v brdlou jenž plísný stuch. On, dnem i nocí hubu sušící, katarem střep se na smrt roztoná do skůrek, ne snad samou ústřicí, chudáka necháte tu vyhona. Vy které volá? Starci, mladíci, na prezidenta! Jděte s peticí! Stop! Nech se tě srandičky, Honzo! Promiňte, pan. Ale jinak je to výborný, brášku. Tak znova, jo? A! Vy, které volám? Starci, mladíci, na pana krále, jděte s peticí a vylovte mne jménem zákona. Tak ho nebojte,
bando kvičící, jak jeden pískne, běží ve příci. Chudáka necháte tu? Fiona! Stop! Honzo, já bych se víc položil na ten střed. To chcete večer předvést? A chcete nám to snad zakázat? To už vám vadí, vy, jo? Středověký básník? Mělo by se vám zakázat zneužívat středověkého básníka k provokacím. Ale to není moje starost. No, pojďte, pane Scháně. Muziková děvčata, dejte si repete, vám to jenom prospěje. Ale ty jsi pořád, Honzo. Díky, Robi. Tak mě snad propustíš, až? Se souhlasem, pán. Nevypadně. Tudy, prosím, pán. Prosím. Vy jste se zbláznil. Chcete, abychom vám ten váš podnik zavřeli? Co vám mohu navinout, pánové? Budete něco být? Za koho se to vyrazil do útoku? Za toho lumpa gaunera, jak jste nám sám říkal? Whisky, koněk, gin. Pánové, to všechno je vám k dispozici. A dáme si francouzáček, ne? Nebo snad vy chcete odvolat svou výpověď? Ne. Já nikdy neodvolám, co jsem řekl. Že jsem totiž nikoho neviděl střílet. Tak proč jste běželi za Pavlom Danešom? A proč jste ho zmlátili? Protože mi to vebožralství stropil výtržnost. Protože mi svým hulvácím zkazil představení. Jel proto? Kdo tedy podle vás mohl střílet? Co, bohužel nevím. A kam zmizela útočná zbraň? No, jako vedoucí to tu musíte velmi dobře poznat. To ano, ale... Znáte i lidi, personál, obecenstvo. Kdo z nich mohl tu zbraň vzít? Nemohli někdo odnést nebo ukryt? V tom vám bohužel nemůžu pomoct. Nedáte si opravdu něco, soudruhu mají? Pozor, pane Scháněl. Hrajete si s ohněm. Já vím. Víte, já jsem o tom moc přemýšlel a pochopil jsem jedno. Když vy mě zavřete tu vinárnu, tak oni mě pomůžou. Ale když oni mě vyženou z kulturní fronty za spolupráci s váma, tak jsem úplně vedle. Jsou jednoduché kupecké počty, víte? A já už jsem dost starý na to, abych si mohl dovolit začínat někde jinde. A znova. Rozumím vám. Máte strach? Dobrá. Pomůžeme si bez vás. No, je mi líto, že jsem vám nemohl posloužit, pane majore. Ale víte, zdá se mi, že jste tak trochu v situaci Dona Quixota, ne? Ahoj, strejdo. Ahoj, Liduš. Pojď dál, já hned postavím na kafe. Proč ty? Kde máš mámu? Je na schůzi. Je otce. A táta? Ten je doma. Co dělá? Čte si Viona. Cože? No, nazdar. A jak je to mezi váma dvěma, co? No, slabší. Moc na mě nemluví. To mám na 14 dní zaražený vycházky. Ajejeje. No, ale nevypadáš tak zle, to? Čím se bavíš, ty domácí base? Učím se matiku. S Petrem. No, tak to je docela fešácký kriminál, to bych bral taky. Jenomže táta tam sedí celý večer s náma. Ajejeje. Vido, koukej dodělat ten příklad. Jak se na to moc vleče? Já jenom postavím strejdovi na kafu. Tak plav. Ty pojď dál. Dobrý večer. Ahoj. Bože, když se zajímáš o poezii. Mluv o té doby, co vyšetřuju básníky. Se mě počítej. No tak co, stalo se něco? Ne, bohužel nic. No to je snad dobře, ne? Půjdeme vedle, aby jsme je nerušili. Proč? Ty si myslíš, že já jsem měl doma naučený nějaký zvláštní klid? Posaď se. No. Ono je lepší, když jsou pod dohledem. No tak dobře, myslíš. Požádal jsem prokurátora o souhlas k prohlídce. Omouli se, prohlídli jsme všechny Danešovy věci. No a? A nic. Pár starých svetrů, nějaký prádlo, dva obleky, pár tužek, čistý papír a vůbec žádný písemnosti, žádný adresy, kalendář, nic takový. Jenom tohle. Co je to? To je rukopis jeho knížky veršů, připravený k vydání. To je všecko, celý náš úlovek. Všecko? Ale moc jsem z toho nepochopil. Jestli je tam něco zašifrovaný, tak já na to nepřijdu, protože já na poezii moc nejsem.
Pavel Daneš, poetický červenec. No tak prosím, je to přece jenom básník. Oplý žoldáci naposled kostky vrhli. A teplý déšť se zapil do zahrad. Na rozích ulic žaluzie z oken strhly, aby ses mohla téhle básni smát. Měsíc tu divně kontrastuje zmii. Oba jsme měli té zlé noci hlad. Ty máš jen mne, já mám fantazii. Když říkáš ano, říkáš tiše snad. A tak dále. Máš pravdu. Nemá to hlavu ani patu, nedává to žádný smysl. To Vion je lepší. Já jsem vlastně, Honzo, přišel, abych ti oznámil, že jsme na dně. Není proti němu jediný důkaz. Cože, ty to chceš zdát? Ne, to ne. Ale nemáme právo držet ho dál ve vazbě. Musíme ho vyšetřovat na svobodě. Ty jsi se zbláznil. Já ho nepustím. Budeš muset, Honzo. Uplynulo 48 hodin. Ale smím se podívat, soudruhu major. Na. Honzo, já jsem prošel dneska Prahou. No a co? Poslouchal jsem lidi. A taky jsem mluvil s několika kumštířima. Všichni ten Danešův případ znají. A mám takový pocit, že jsou většinou proti nám a za Danešem. Všichni snad ne. Je přeci mnoho poctivých kumštířů, kteří jdou za námi a kteří nikdy neuhnou. A že jich teď pár hystericky křičí, proto ho chceš pustit. Od kdy v kriminalistice rozhodují nálady a nátlaky několika kumštířů nebo novinářů? Prosím tě, pojď na chvilku vedle. Pojď. Co je? Tak to vysyp. No víš, Honzo, já jsem si zašel za klukama z kontrarozvědky, mluvil jsem s nima a taky jsem si přečet monitory. Myslím, že jsem hledal, co jsi pochopil. Co jsi pochopil? Že se pleteme do něčeho, co je vysoká hra, co nám nepatří. Zmíš do něčeho, co my dva v dané situaci nemůžeme zvládnout. A tak. Dobře. A jenom to jsi mi přišel říct? Nekřič, prosím tě. Proto jsem vlastně přišel za tebou domů. Honzo, podívej, my jsme byli až dosud především kriminalisti. To je profese, který rozumíme, tam jsme doma. Jenomže případ Daneš, to není kriminalistika. To je politika, kamaráde. To je tanec mezi vejci. A přitom nevíš, jak a kam šlápneš. No, jestli se bojíš, tak od toho můžeš jít. Gajdoš to za tebe dodělá. Neblázni. Já se bojím především o tebe, Honzo. Co je? Co chcete? Smím vám něco říct, soudruhu majore? No, rychle, nemám čas. Teda, já nevím, jestli ty verše opravdu mají hlavu a patu. No, dobře. No, pep všecko. No, třeba tu báseň, co jste před chvílí čet, jsem psal já. A několik dalších v téhle sbírce. Pravda, je tam občas něco dopsáno, pozměněno, ale... Můžeš to dokázat? Můžu. Tu báseň jsem totiž psal... pro Lidušku. Ano, tati. Mám její rukopis, chceš ho vidět? Ukaž. Máš jen mne a já mám fantazii, když říkáš ano, říkáš tiše snad. No opravdu to souhlasí. A... Petře, co to znamená? Lído, já tě přerazím. Já mám ještě něco. Soudruhu majore. Počkej. A tohle to je taky o tebe, ty uličníku, to pokračování, co? Tvá postel je zlatá klec, ptáci by v ní měli zpívat, tvá cnost je zlý umrlec. Proč musím své ruce skrývat? Taky. A právě proto vám chci teď dát tohle. Kde jsi to prosím tě vzal? Tam, ve vinárně. Přilítlo to k našemu stolu hned po výstřelu. Sehnuli jsme se proto dva, já a ještě jeden pán v takovým károvaným saku. V károvaným saku? A proč si to neřekl dřív, ty nešťastníku? Já se vás bál. A pak...
Chtěl jsem si to nechat na památku. A pro inspiraci. Tak vidíš, ty jsi to chtěl vzdát. No neboj se. Jseš ohromnej kluk, chytrej. Jak říkáš, károvaný sako. Nepleteš se? Mě vítám, pane majore. Přejete si něco? Ne, nic. Myslíte si, že tady nejsi. Dobrý večer, Ferdo. Dobrý. Pane majore, já jsem věděl, že jednou přijdete. Vy přece nejste žádný blbec. No to asi nejsem, jak vidíš. Takže jdeme. Počkej, kam pospícháš? Jen si to pivo klidánko dopij. Pak uvidíme, ne? Aha, já rozumím, ano. Pánové, dovolíte. Odvedu vám komplice tady vedle ke stolu. Pojďme, už si to beru. My máme totiž spolu nějaký bechšprechu, víš, Ferdo? Jo, my máme, to ani nevím. To víš, musím si trochu oddychnout. No jistě, tohle je totiž už 20. hospoda, ve který tě hledám. No to snad ne, pane majore. Že se na to shledání spolu napije myslivce? No tak, dejme si. Dva myslivce. Přijde sem. No posaď se. Děkuju. Prosím. Já totiž opravdu nejsem žádný blbec. No tak to já jsem jen tak... Nejsem žádný uliční. No to je taky pravda. Ty si dovolíš. Prosím, prosím, poslušte si, pane majore. Obyčejný. Ano. Slušný, charakterní. To taky. Žižkovský zloděj. No tak. Ty už mi neutečeš. No co je? Co koukáš? Připal mi. Jistě, pane majore, hned to bude. Okolem všich, prosím. Tak, prosím. Tady je to. Tohle ti pan Ataše daroval, nebo jsi mu to taky šlohnul? Šlohnul, pane major. Kdo tě k němu uvedl? Pan Daneš. Asi tak před rokem, pane major. A proč? No, abych tam pro něj krát. On mě bral sebou k tomu Ataše a do klubu a do vináren, taky do ty... Do konírny. Do konírny, no a tam byli sami nobl lidi a oni se vám furt hádali o politice a o kumštu a jak se tak hádali, no tak neměli pochopitelně čas hlídat si kapsičky, že jo? Takže to byli opravdu kapsářský žněc, co? Jo, to teda opravdu byli, pane major. Tě, jenomže víte zase, kolik těch strašných půjčených keců jsem si tom musel vyslechnout, to si neumíte představit. A potom... Vždyť já jsem se každý večer musel s Danešem šábovat, vždyť on to byl velikánskej lump, on mě vlastně to, jak se to, no, vykořisťoval. Tak to vidíš, Ferdo, nemáš se plíst do politiky a máš krást jenom mezi poctivýma lidma. Co ta pistole? To ty si tenkrát sebral. Já? Z galerkářský solidarity. Kam si dal? No přece do kabelky tý redaktorky, tý... Konečný. Jaká to byla zbraň? Ale takový docela malý Browning. Dámský. Prosím, pánové, tady je dvakrát lidská tvář. Děkuju. Počkej, Břeťo, kam mě to neseš? Nech to tady. I malý Browning zabíjí. Měl jsi se držet svý zásady, Ferdo, a nebrat zbraně do rukou. Takže jsem úplnej trouba, pane major, víte. No, to teda seš. A co myslíte? Bude to velký flaster. No. Teď se napijem, potom pojedeme autem k nám. Nadiktuješ mi to do protokolu a uvidíme. Posaďte se, mistře. Děkuju, už u vás sedím dost dlouho a protiprávně. Neříkejte. Do 48 hodin jsem měl dostat rozhodnutí prokurátora o souhlasu s mou vazbou. No, výborně, vyznáte se i v trestním řádu. To znamená, že si budeme rozumět. My dva si nikdy rozumět nemůžeme. Proč? Protože vy reprezentujete útlak. Všecko to špatné, co je v tomhle režimu a s čím já se nikdy nesmířím.
Už jste se vypovídal? Já jsem spokojen, přesvědčil jste mě. O čem? Že jste se na mě těšil. Já na vás. Nesmysl. Víte, ono je dobré nepospíchat s výslechem, dokud je dušička zatvrzelá. Člověk se v té samotě totiž začne nudit a tolikrát si přeříkává, co a jak svému vyšetřovateli poví, že se nakonec na něho začne těšit. Někdy se z toho dokonce vyvine jistá forma přátelství. Já jsem svobodný, myslící, inteligentní člověk. Já se nikdy nemůžu zpřátelit s policajtem! Sednout. Už dávno pochopil ten váš psychologický fígl. A ubránil jsem se mu. Můžu vás ujistit, že jsem se v té vaší base nenudil. No, tím líp. Čím pak jste se zabýval? Skládal jsem vám báseň. No vidá, tak jste přece jenom na mě myslel. Mohu ji znát? Samozřejmě. V 30. roce svého žití, nezbrklého, nezmoudřelého, bylo mi hanbu na dno píti. Ba, přemnoho jsem zažil zlého. A kdo je strujcem toho všeho? Nikdo než Zeman z Konvické. Majora ctí v něm velebného. Však já ho ctít? Já nikdy ne. Nedal mi ani Grešle půl. A nemám, proč bych se mu kořil. Rapího nejsem ani mul. A nijak si mě nevyšnořil. O vodě. O chlebu mě mořil. Celou tu dobu vězením. A jako skrblík na mě spořil. Jak se mnou on? Tak pán Bůh s ním. Proč se smějete? Jen pokračujte, to jsou dobré verše. Až na to, že jste nenapsal vy, ale jistý François Villon v roce 1461, ta báseň se jmenuje Závěť. A byla adresována ne Zemanovi z Konvické, ale biskupovi Tibotovi do Sini, který předtím nechal Villona zavřít. Ale vy vůbec rád kradete básně, vidíte, mistře. Ano, mám tady totiž výpověď jednoho mladého básníka, který vám svěřil své verše, které vy jste potom vydával za své. A zde rukopis jedné z jeho básní. Ale mám tady ještě jiné zajímavé věci. Například tohle. A výpověď vašeho komplice, kapsáře Ferdy Vosátky. A dokonce i tohle. No. Tak co tomu říkáte teď? Ještě chcete tvrdit, že vás tady ve vazbě držíme protiprávně? Jestli vám mohu radit, přiznejte se. Přiznání je polehčující okolo. Ne, to všechno není pravda. Popírám. Nic na mě nemáte. Je to všechno bouda, podvod. Já protestuji. Nehodláte se přiznat ani pod tíhou těchto důkazů? Ne, nikdy! Dobře. Tak to tedy s vámi uděláme jinak. Proč nás sem vlastně pozvali? Nikdo nic neví, paní Ráša. Všichni jsme dostali stejnou obsílku jako vy. Jsou zkrátka v koncích, tak aspoň buzerujou. Pokud vím, proti nikomu z nás nic nemají. Jen drobný provokačky, ale na ty by těžko hledali paragraf. A Pavlovi taky ještě nic nedokázali. No, nejspíš ale jde o něho. Už přivezli i. Cože? Eva je tady? Strčili do šatny a přikázali, aby nevycházela, dokud ti nezavolají. Kdo za ní? Ne, nechoďte, uvidí vás. Jsou před sálem. Čekají jen na příchod toho svého majora. No a? Kdo zakáže dámě, aby šla tam, kam potřebuje? Ani policajtě ne. Bravo, Dáša. Bravo.
Co ty tu chceš? Klid, Evo, klid. Prosím tě, jdi pryč. Já vím, že mě nemáš ráda, jenomže teď není čas na osobní záležitosti. Musím s tebou mluvit. Co my dvě si máme ještě povídat? Jde mi o Pavla. Co mi po něm? Chtěla jsi ho, máš ho. Už jsem se s tím smířila. Jenže mě jde o Pavla jako o princip. Já ti nerozumím. Tohle je zápas, Evo, který se nedá měřit naším ženským slepičím mozkem. Sekret se mi žlás postelovými nenávistmi. Tohle je zápas o českou kulturu, rozumíš? Pavel, je pro tebe česká kultura? Už jsem ti řekla, že Pavel je princip. Když vzdáme jeho, vzdáme všechno. A vezmou nám zase těch pár metrů svobody, který jsme si na nich úporně a zoufale vyrobili. A všechno se vrátí zase o 20 let zpátky k tomu těsnému schématismu. Frázi, prosím tě, přestaň žvanit! Já nemám ráda tyhle ty velký patetické řečičky. A už vůbec nemám ráda v kumštu pletichaření a politikaření. Ty jsi byla v nemocnici. Děvče, ty nevíš, co se děje. Zrovna teď je Luděk Šanda na UV. Z delegací zástupců uměleckých svazů. Protestujou tam, intervenujou. Co ode mě chceš? Abys nebyla malicherná a abys nesvědčila proti Pavlovi. Jinak se postavíš proti všem. Proti celé kulturní frontě. A všichni tě budou nenávidět. Proti všem? Vy přece nejste celá kulturní fronta, vy jste jen jedna ukřičená parta. A nikdo po mně ani nechce, abych proti někomu svědčila. Co vlastně pro tobě chtějí? V podstatě nic. Jen abych zaspívala ten svůj song. Kvinko, to jsem já, Robi. Připrav se, půjdeš na scénu. Kde pak se nám touláte, paní redaktorko? Prosím vás. Uděláme si takovou malou rekonstrukci toho večera. Kde jste byla, když začala paní Moulisová zpívat? Vzadu, v baru. No tak tam jděte. A dejte si něco k pití, jste celá bledá, potřebujete to. No. A kde pak jste stál vy? Mistře. Tady někde. No tak tady někde, zůstaňte. A co ty, Ferdo? Já byl tam u toho sloupu. Tady, tamhle. To je totiž moc výhodné místo. To ti věřím. Abys měl v merku dámský kabelky, co? Tak můžeme začít. Pán Scháňal, prosím. Hudba! A! Jen pomni, ach, rukavičkářko, jež mnou si byla vyváděna. I pěkná běto, příštipkářko, v čemže tvá jediná je cena. Ber každého, buď spokojena, ať cvalík je, ať povytáhlý. Tak jako mince, kterou stáhli. Hezká uzenářko, la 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 la. A tobě míno, čalounářko, pásku
zkušenost nic neznamená. Však zavřeš krám, až nahrbená budeš, jak mnich a pysk tvůj sprahlý. Jak zestárneš, jsi vyřízená, tak jako mince, kterou stáhli. A pozor, Žando Čepičářko, maličko a už nejsi chtěna. A ty zaskáčo, košikářko. Babka je všemi odháněna, leda by koutky k vtipu stáhl. Je ohmataná a je cená tak, jako mince, kterou stáhli. Holka, co před vámi tu sténá, ta propukla v svůj nářek táhlý, protože už je vyřazena tak jako mince, kterou stáhli. Tak Evino, měj rozum, neber si to tak. Evi, prosím tě. Pánové, co můžu dělat? Honzo! Přeruš to! Musím s tebou mluvit. Okamžitě. Dejte si na chvíli pauzu, panstvo. A hned se bude pokračovat. Jsem Vaško. Vy, paní redaktorko, račte také na chvíli do sálu, ano? Skončí to, Honzo. Nemá to smysl. A proč? Je to rozkaz z nejvyšších míst. Prosím tě, jaký je rozkaz? Co to povídáš? Propustit okamžitě Daneše. Uzavřít jeho vyšetřovací spis. Zapečetit a poslat nálo. Cože? Splň ten rozkaz, Honzo. Nemůžu. Mám proti němu důkazy. Usvědčil jsem ho z kriminální trestní činnosti, z krádeží a docela zákonně a podle práva. I protikonečně mám důkazy. Zatajglava. Jen ten rozkaz, Honzo. Václave, přece ty sám s tím nemůžeš souhlasit. Není rozhodující, co si já o tom myslím. A kde je potom pravda, spravedlnost, kde? Existuje přece jeden zákon a ten platí pro všechny stejně. Václave, prosím tě, kam dojdeme, když budeme popíčení lidi stíhat? A nepřátelé propouštět. Kam to jdeme? Splň ten rozkaz. A co když ho nesplní? Bude tě to stát existenci. Co bude? Skončíme s tou komedií včas? Ne! Bude se pokračovat. Všichni na svá místa. Jdeme dál. Pane Záněl. Teď je vše tady jedeme. Evino, schop se. Muziko, co pánu jsem já, hloupá husa. A!
A teď si slova. A! Přestaňte s tím. Je to opravdu jen komedie. Ale ne jeho. Nás všech, co ji tu pro něj hrajeme. On jediný má totiž vůli a odvahu najít pravdu. A já vám tu pravdu řeknu, i když pro vás bude. Ty jsi, Pavle, asi větší lump, než jsem si myslela. A on je v právu, když tě chce za to trestat. Jenomže... nemyslete si, že by byl schopen něčeho jiného, než podvádět, lhát lidem a krást. Tenkrát večer nestřílel on. Tenkrát večer jsem střílela já. Mně už se po tom, co mi tu řek, nechtělo žít. A nechce se mi ani teď.